Island. Od zamrzlých vodopádů po obrovský ledovce. Neskutečnou polární záři. Zima na Islandu je nádherná, ale nebezpečná. Mrazivá, ale fascinující. Vydejte se s námi na cestu zimním Islandem, jehož ledovou krajinu jsme v lednu navštívili. Tak právě se chci začít balit, protože zítra odlítáme na Island, ale teďka jsem se podíval na předpověď a aktuálně tam je -13 a nemá se to moc zlepšovat. Takže to vypadá, že to asi chce nějaký teplý oblečení. Pokud se chcete vydat v zimě na Island, počítejte s tím, že to není tak jednoduchý jako v létě, protože z Prahy aktuálně nelítají žádný přímý lety a dalo mi docela zabrat, než jsem našel nějaký rozumný letenky. My jsme nakonec letěli přes Zurich se Swiss Airlines, no a po nějaký době jsme už přistávali v Reykjavíku. Tak před chvílí jsme přistáli v Keflavíku a vážně předpověď se naplnila. Je tady asi -12 a my si teď jdeme najít naše auto, co jsme si půjčili, a rovnou vyrazíme asi 150-200 km směrem na východ Islandu, protože tady máme celkově jenom 5 dní, takže si chceme rovnou udělat nějaký náskok, abychom toho hodně stihli. Aby byly tyhle 4 dny intenzivní, ale zároveň jsme je nestrávili jen v autě, rozhodli jsme se pro oblast jižního Islandu a naše 450 km dlouhá cesta by nás měla dovízt až do malého města Hofen. Čekají nás vodopády, ledovce, kaňony, no prostě Island. Tak my jsme asi 5 kilometrů od ubytování a my jsme museli zastavit na kraji cesty, protože tamhle je polární záře. Ježiši, to je krásný. Počkej, stůj. Paráda. Thank you so much. Yeah, thank you. Thank you, bye. Tak jo, tak po menší nehodě, kdy jsme zapadli, jsme se dostali do naší chatky. Je to úplně stejná chata, kde jsme už bydleli předtím 2krát. Tady dlouho samozřejmě nezůstaneme, protože my jdeme na lov polární záře. No a co to ta polární záře vůbec je? To je děj, kdy ze slunce sem proudí nabitý částice, říká se tomu sluneční vítr, a vlastně naráží do magnetického pole Země a vznikají proto tyhle neuvěřitelné hry. Tak fakt jsem nečekal, že už takhle první večer nám Island připraví tohle světelné divadlo. Je to něco naprosto neuvěřitelného. Takže právě je 9:30, ale ne večer, ale ráno. Slunce už pomalu vychází a my míříme asi 20 kilometrů vůbec jednou z nejslavnějších vodopádů na Islandu, a to je vodopád Seljalandsfoss. Takže tohleto za mnou je vodopád Seljalandsfoss a jestli někdy budete na Islandu, tak tohle je jedna z těch věcí, kterou si myslím, že fakt stojí za to vidět. Co se teďka nedá, co v létě je možný, je vlastně obejít do kolečka celý ten vodopád, že se člověk dostane až za něj, kdy teda po chvilce je totálně mokrej, ale je to fakt skvělý zážitek.
Na asi 30 km od Seljalandsfossu série vodopádů pokračuje. Tohle je vodopád, který se jmenuje Skogafoss. Je fakt neuvěřitelný vidět, jak se pod ním vytvořila taková neuvěřitelná vrstva ledu, která má několik metrů. Jsme zajeli teďka na takovou malou odbočku a pomalu zapadá slunce a ta hra s tím světlem je naprosto neuvěřitelná. Tady jsme u takový polozmrzlý řeky. Akorát to, co není hezky, je, že je čím dál tím větší zima. Já myslím, že to bude jenom horší a horší. Po západu slunce jsme už jeli směrem k našemu ubytování blízko městečka Kirkjubajar Klaustur, ale nestihli jsme už návštěvu kanionu, takže se tam musíme vydat pozítří, až pojedeme zpátky. Tak a právě jdeme na lov polární záře. Tak schválně, jestli se nám dneska poštěstí, stejně jako včera. A dokonce existuje takováhle aplikace, jmenuje se to Hello Aurora. A to člověk se může podívat, s jakou intenzitou a jakou pravděpodobností zrovna bude ta polární záře. Ale dokonce tady právě lidi postujou, kdy zrovna viděli polární záři a rovnou se tam zobrazí i lokace, takže podle tohohle, zrovna tohle někdo viděl před 22 minutama, takže podle tohohle se dá dobře hledat ta polární záře. Tak jsme dojeli na místo, někam úplně mimo civilizaci. No ježiši, to je snad ještě silnější než včera tohle. No to je dobrý teda. Tam jsou takové fialové, jakože pruhy, že teď ta záře normálně mění ty barvy. Tak tohle je síla teda. A teď to začíná, počkej, teď začíná divadlo. No tak to není normální. Ježišmarja. A takhle se to teď hýbe úplně. Jak had to vypadá. Počkej. Koukej na to. Dobré ráno, tak máme opět 9:30, už pomalu svítá na obzoru a cílem dnešního dne je dojet do malého městečka Hofen, což je odsud asi 200 kilometrů. Tak teďka se ten islandský východ slunce fakt jako předvedl. Ty barvy, co se měnily, to bylo něco neuvěřitelného. Ani jsem nestihl nic moc nahrát, jak to bylo nádherný. A opět se ukázalo, že při tom cestování není úplně dobrý se spolíhat jenom na předem vytyčený místa. Ale teďka ku příkladu se zastavil na totálně random místě, tady u takový krásný zamrzlý řeky. A prostě tohle předčí i mnohý nějaký turistický spoty a nejlepší na tom bylo, že jsme tady byli totálně sami. Takže
Přesně o těchto momentech je to cestování. Tak právě úplně z ničeho nic zmizel sníh, tady to prostě vypadá už jako někde na jaře. Tak jsme právě objevili úplně stejné místo, na kterým jsme byli před asi 3 nebo 4 rokama. A najednou jsme přejeli tenhle most a jako kdybychom se zase vrátili do zimního Islandu. Všude je sníh, tam je ledovec Vatnajökull, prostě zase nějaký teleport asi. Teďka jsme se vypravili k ledovci, je to asi kilometr, ale vypadá, že ledovec už začíná po cestě, protože je to úplně celý pokrytý ledem. A teď se hodně bojím, abych nesletěl dolů. Počkat, tohle je jako celkem klouže. No, není to úplná sranda. Islandštiny já znám jenom 2 slova. Foss a Jökull. No a Foss je vodopád a Jökull je ledovec. A my teďka jsme taky u jednoho Jökullu, který můžete vidět za mnou. Tenhle ledovec se jmenuje Svinafellsjökull a je to jeden z takových víc tajnějších ledovců. Moc lidí tady nechodí. Teďka jak je zima a i ta cesta sem byla celá komplet od ledu, tak se sem vůbec nedá jinak dostat, než asi kilometr jít pěšky. No a jak je krásná modrá obloha, tak to vypadá úplně jinak než minule. Jsme teďka sešli až úplně dolů, skoro k tomu ledovci. A to, co jsme objevili, je něco neskutečného. Tady jsme na takový jako černý pláži a všude kolem jsou kusy ledu. Takový obrovský, úplně čirý a hladký, to jsem ještě v životě neviděl.
No a po cestě do Hofnu jsme se ještě zastavili na takovém slavném místě, který se jmenuje Diamond Beach, protože tady vlastně jsou takovýhle kusy ledu úplně všude. A to je vlastně, tady je to zajímavý, že tyhle kusy ledu to tady není jenom v zimě, ale je to tady vlastně normálně i na podzim, na jaře nebo v létě. Že to se tady drží celý rok. No a do dnešního rána nás přivítalo typický islandský počasí. Teď fouká celou noc, už tak 100-kilometrový vítr. Je strašná zima a tohle to je ten Island, který si pamatuju. Takže my vyrážíme teď kousek dál na takovou pláž černou, která se jmenuje Stokesnes. Teď já se neodvážím ani už tady brát foťák, to nejde, protože to objektivy ani ten foťák tady fakt neměli radost. Teď zrovna pak jsou takový momenty, jako je třeba tenhle, kdy úplně najednou foukat přestane, jako kdyby žádný vítr nebyl, úplně hezký a to se prostě jako ten Island připravuje na to, že jako nás uvede do téhle klamné iluze, že je skvělý počasí, no a potom to přijde. Moc lidí tady nejezdí a proto si takhle můžete vychutnat pro sebe úplně. A už to jede. Tak to je bruslení. No takže v teple auta opouštíme Vestrahorn a někdy příště, až tady nebude takový vítr, tak se sem podíváme znova. A dál za Hofen tentokrát nepojedeme a tak po návštěvě pláže Stokesnes, kde fakt hodně foukalo, teď už míříme zase směrem zpátky na Reykjavík, ale ještě po cestě zkusíme objevit spoustu míst, kde jsme se třeba zastavit nestihli. Jedno z nich teď bude za chvíli, ledovec Jökulsárlón a potom ještě nějaký kaniony a další vodopády. Takže uvidíme, co všechno si pro nás Island ještě připravil. Tak za mnou je ledovec Fjalsjökull a my jsme došli tak daleko, že teď je otázka, jak dojdeme zpátky, protože my jsme chodili tady po téhle jakoby ledové pláži, ale tam to dost klouže, takže vyzkoušíme jinou alternativu po kopci, ale to taky není úplně ono. Led, to je fakt jak kus skla, to takhle člověk vezme, to je fakt jako břitva.
Takže let z ledovce Fial Salron. Tak slunce už zapadlo, ale my kráčíme ke kanionu Fiadrar Gljufur. A tady je taková asi 1 kilometr dlouhá stezka, podél který je několik různých viewpointů, odkud se ten kanion dá vidět. No a zatímco někdy v létě tam teče řeka a je to celý takový zelený, tak teď je to pokrytý sněhem, řeka je zmrzlá, takže ty pohledy jsou totálně jiný. A teďka, jak je třeba -10 a fouká ještě k tomu vítr, tak je pocitově fakt jako strašná kosa. Takže islandský počasí teď úplně topovka. Jako ten východní Island měl něco do sebe, když tam bylo 0 stupňů, protože tady těch -12, to není to úplně příjemný, hlavně na obličej a na ruce. Takže první zastávka dnes jsou tyhle vodopády za mnou, jejichž název se fakt neodvažuju vyslovit. Jediný co, tak je tady fakt kosa. Jakože mám pocit, že takhle chladno snad ještě nebylo za ty 4 dny, co jsme tady. No a je to neuvěřitelný, ale 4 dny uběhly jako voda a my už jsme skoro zpátky v Reykjavíku. A teďka na závěr jsme se zastavili na naprosto ikonickém místě, protože tady se zastavujeme úplně pokaždý, co jsme zatím byli na Islandu. A třeba právě v roce 2020 jsem tady taky měl takhle závěrečnou řeč do videa. No a co bych tomuhle výletu řekl? No, na začátku, než jsme sem jeli, jsem si říkal, že za 4 dny se toho nedá moc stihnout a že v té zimě, jak to světlo je strašně krátce, tak to nebude úplně ono, ale opak byl pravdou. Bylo to něco naprosto neuvěřitelného a i když už jsem tady asi 3krát byl v jiném ročním období, tak ta zima má fakt něco do sebe. Takže jestli někdy budete taky chtít jet na Island a třeba už jste tady byli, tak určitě stojí za to sem přijet i v zimě, ale samozřejmě to není tak jednoduchý jako v létě, protože tady panujou tyhle mrazivý teploty, všude je sníh a led, spousta cest je zavřených, můžete jednoduše zapadnout, takže to má i svoje nevýhody, no ale zase budete odměněni touhle zasněženou pohádkou krajinou. No a doufám, že se vám tohle video z téhle cesty líbilo a už brzo, asi za 5 dní se vydáme na další cestu, tentokrát taky do zemí, které začínají na I a to bude Indie a Indonésie. Takže brzo na viděnou.